videa a dneska jsem se chystal natočit Minecraft, ale jsem Steve, prostě takovou klasickou. Ale umřel jsem a počkat, co to mám z ruku. Počkej. Já jsem duch? Tak toto nebude Minecraft, ale jsem Steve. Ale Minecraft, ale jsem duch, kámo. Toto je nová éra. Já jsem fakt chtěl natočit Minecraft, ale jsem Steve. Tak rozbil jsem Minecraft, alebo co? Já jsem prostě chcípel. A čili jsem já originál duch jako. No, tak jdeme si vykopat strom. Tak toto nebude Minecraft, ale jsem Steve a Minecraft, ale jsem duch, ne? Takže jsem mrtvý. Dajte like a odběr, lebo Minecraft jsme to už dost dlouho neměli, se mi zdá. A vlastně hru jsme to dost dlouho neměli. Tak já si vykopu tady dřevo. A urobím si nástroje a jako taky to blbý spawn mět, to není nejlepší, no. Tam je aspoň kamení, takže si spravím kroupač. Hej, někdy bych vám mohl aj ukázat na úplně první svět mojej ségry, lebo ta už dost dlouho hraje Minecraft. Tam je vesnice. A co mi tak říkala, tak že prý ten svět hrála primo aj na tento, na čem čo hraju já. Aha, hraju na PlayStation 4. Aha, PlayStation 4 hraju prostě. Ten, kdo nemá rád, tak mě dojde zatát, že to je nejlepší PlayStation, protože mi 5 dojde úplně, že nemá takovou dobrou grafiku, jako má 4. Ano, proto mám 4. No a tu jsem vlastně aj získal po ségry, takže mám od svojej ségry PS4. A tady je teda její první svět, já jsem se ho nekoukala. Toto je vesnice a hned tam je Villager Outpost. Kámo, toto mi připomíná jeden takto seed, lebo tam je, já poznám jeden seed, kde se spawnete a hned vedle takto té vesnice je Villager Outpost. Já jsem si ten seed nedával, ale prostě to je tak náhoda. Kámo. Hej, toto se dá často měli diglu, no. Lebo ve vesnici, na tom seedu, je aj iglu v té vesnici spojené. To je několik struktur v jedné. Hej. Ale není tam kovárna. Prostě ten seed si v nějakém videu zahrajeme a já vám ho tam aj ukážu. Toto je, aha, rybár. Tady už je. Barel, hej, to je nějak divná struktura. Prostě barel, divná textura. Struktura, kámo, já. Tak můžeme si někdy natočit první svět mojej ségry, která už dlouho hraje Minecraft. Ta má tak 15 roků už. Tady je kovárna. Na ten sít má iba jednu nevýhodu, že tam není kovárna. Sorry, já jsem nechcel. To neviděl nikdo. Já jsem ho nechcel tam šťuknout. Tak, já si tu čestku zničím radši. Hop. Hej, to nám tady počkej. Tam hore to ani nejde vidět, že ju mám na sebe jak se celý bílý duch. Kámo. Tak to je dobré. Tady budu já asi žít. Ty vesničany se mnou musel už přilbat, aby mě viděl. Někdo nemrtvý k vám došel a bude tu žít. Tady sahnu králíček. Je česká. A brambory. Hej.
Toto kámo bude ještě těžké. Já se majím? Proč jsem to neuvaril? Počkej, já to povyhazuju nad sebe. Vy kámo. Tady si sadíš. Tady pec. Jak dokáže někdo narvat pec do čestky, kámo? Tam mi vysvětlíte, ta čestka je menší než ta pec. Tak jak někdo zvládne? A tady máš pec doslova. Tak proč? Asi si urobil jednu navíc omylem. Týpek. Tuto vesnicu jsem už tak nějak prohledal. Potom, já se do něj ještě vrátím, no. Čo si ale spravím? Já mám tu nejlacnější zbraň. Fakt ty nejlacnější. A i lopatku. Lopatka proč? Já sám nevím. Já si tady odložím věci, které včel nebudu potřebovat. Lopata bude dobrá na sněh, jo. Kámo, já to nezvládnu asi ale vylupit bez věcí. To s mečem. Helmu si nenechám. Helmu si tam také dám do té čestky. Že poruším zákon fyzika, narvu tam aj tu fornejsku. To mám pro případ smrti. Kámo, já jako... Doufám, že jste viděli minulý díl, jako video moje minulé. Jo, počkat, tak jdeme do nich. Ha, pojďte. Otevřu sáci. Počkat, tam něco. Jaj. Kámo, tady bych se vydal. Pojď, jedna, pojď. Kámo, tady je tolik, tady je hodně moc. Já mám kušel půl srdíčka. Kámo, tu kuš si tam odložím do té čestky. A nechci chcípnout. Kámo, kde je tam je ta vesnice a tam jdu k ní. Tam mám tu čestku. Kámo, ale tak nerozbitá kuša. Sice mám do ní iba jeden náboj, ale je mega pěk. Ale to se tak nestává, že nám to z nějakého moba vypadne. Mě zastřelil pilíček. Ale kde je to včel? Jak to mám včel si zapamatovat tu cestu? Dobré, tam to asi bylo, ne? Tady je polozničený strom, tady bych to už měl vidět. Tam to bylo, určitě. Alebo rovno, já včel nevím. Išel jsem tam na to, ano. Išel jsem tam na to. Alebo, počkej. Tam to vidím tu vesnicu. Jo. Išel jsem tam na to, kámo. Jako být mrtvý, kámo, v Minecraftu neznamená, že jste nesmrtelný, jak vidím. Já jsem duch, ale jsem dost jakože strašidelný, tak to video snad bude určené pro děti. Jak je to Minecraft, dětská hra, tak prostě... Tam to je ta stejná vesnice, že? Že? Počkej, tady je čestka, kterou jsem ještě nevybral. Jestli je to teda ta stejná vesnice. Vypadá to, že to je ono. Bylo by hrozná náhoda, kdyby kámo tady byla prostě dvě vesnice. Počkej, iba tak. Ok. Já se kámo začnem bát, že to není ta vesnice, ale...
Jako, jestli tady je čestka. To není ta vesnice. Kámo. Buď jsou tady tyhle dvě. Byly kovárny. Alebo to není ta vesnice. Já typu pro to druhé asi. Bo tej druhé bych si všiml. Takže my jsme se dostali do jiné dědiny. Do jiné vesnice teda. Mají tady iba čestku. Mapa. Už se nechám. Tam. Takže jsem nenašel tu správnou vesnicu a ztratil jsem Savčil. Paráda, to je krásný příběh. Kámo, já budu klikat. Kámo, tady jsem tolik těch upozornění, že to jsou mohli štra robí, že... Kde jsou? On je blízko, on je dost blízko. Hej, vstávej, kámo, já už si potřebuji jít lehnout! Jak dlouho budu klíkat, kámo? Au! Rychlo, yes. Yes. Vyspí se duchu. Tak mám tady krásné ráno po hororové noci. Au, nestřílej po mě už, please. Ne, please! Ono bude horat. Potřebuji jim zdrhnout. Já jsem jen tak zdrhal. Hej, toto je podle mě nejlepší než ta minulá vesnice. Kameko. Já jsem se ztratil, mám nový barák. Au, co? Au, já mám půl hapka, ne. Kámo, zabil mě strajfči. To, co tam sleduju, hej. Tak já jich nebudu sledovat, ty vesničky, ale tam robit, co chci, ty vesničky. Já tu vyvám všechny svoje věci, tak zatýkám se v tomto domě a tak to nasadím si armor a tak to bych zakončil první díl. Tak zatát, čau.